Čau, se jsem další videjka a dneska tady je se mnou Marky. Ahoj. A dneska jsme si připravili takový speciálnější videjko. Dával jsem na Instagram, abyste nám dávali otázky do takového tagu, kdo by spíš. Jo, vím, že tagy už vymřely ticho, ale nicméně máme tady takhle krásně takovýhle dva papírky. Marky má úplně to samý a budeme odpovídat na vaše otázky z Instagramu, takže pokud nemáte naše Instagram, máte dole v popisku videjka. Samozřejmě, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, video řekněme třeba 1000 lajků, byl by to vážně super a určitě natočíme další takovýhle nějakou blbost Marky a no, bude to opravdu zajímavý. Ale už jdeme na to. Kdo by si nasadil na hlavu kondom? Já si myslím, že Marky. Rozhodně ty. Proč já? Já bych je nekupovala. No já taky nemusím. Ještě se tady nějaký najde, si myslím. Možná jo, ale nevím, to je jedno. Prosím, vyber si kdo nějakou otázku. Kdo by spíš skočil z mostu? Já si myslím, že ty taky, no, protože přece jenom, kdo by se mnou chtěl žít? Ne, tak tím pádem spíš takhle. Kdo by chtěl žít spíš s tebou? Skočíme navzájem. Asi jo. Kdo by spíš masturboval na veřejnosti? Já jsem čekal, že tam máš sebe, škoda. Ne, asi. 100%. Když, a já bych to nedělal, myslím, že ani jeden. Co? To není pravda. Kdo by spíš zabil tomu druhému nejlepšího kamaráda? Rozhodně já. Máš debilní kamarády. Děkuji. Kdo by spíš snědl smažený jogurt? Co? Ani jeden. Fuj. No nevím, jestli jogurt zrovna, ale... Ne. Kdo by spíš bydlel na záchodě? Rozhodně ty. A proč já, co abych tam jako dělal? To co dneska. Tak to je za pár minut. Opravdu? Sem tam se to trošku prodlouží, ale ticho. Ten smích tam nechal. Ne. Kdo by spíš se stal parkouristou? Cože, no tak to vůbec, jako já jsem chtěl jako malej dělat parkour. Ale jsi na tělocvik levej. A od kdy? Myslím si to. Ne. Ne, jako ale fakt jako malej jsem se furt koukal na ty parkourový videa, když ještě jsem netočil na YouTube, ale furt jsem se na to koukal, že se mi to líbilo. Kdo by spíš usnul při akci? Počkej, podle toho jaký akci? Při tvý akci. Ne, dělám jako si srandu. Akci? Ne, kdo by u toho spíš usnul? Počkej, no. Ne, zase tak hrozný to není, ne. Ne, to ne, ale musel bych. Co? Kdo by spíš snědl hrnec čokolády? Tak to je jasný. Jo. Jako, fakt jako věřím si v to, věřím si. Protože fakt jako čokoládu mám hrozně rád, ale i když ty bys jí jaký mohla taky sníst? No už moc ne. To je pravda, no. Před půl rokem jsem ještě do nic spal čokoládu jak divej, ale teďka už jí skoro nejde. Kdo by spíš přečetl knihu za den? Já jsem nepřečetl knihu dobrý rok. Dva. Možná. Tři. Jo. Čtyři. Fakt jako vlastně nikdy. Dlouho jsem nepřečetl žádnou knížku, teda jako. Protože na to není čas. Ani chuť. Já se radši podívám na film. Ty můžeš číst? Kdo víc hrál Roblox Mining Simulator? Jo. Maki se do toho zažral poslední dobou tak, že to je až hrozný. Já to nechápu, jak dokáže tolik času strávit nad tím Robloxem. Peníze. Kdo by spíš hrál celý den Fortnite? Žádný takový. Já. Teď to dělám teďka celých 5 dní. No a co? Až budeme mít dva počítače vedle sebe, tak ho budeme hrát spolu. Nemůžu za to, že ty mě k němu nepustíš. Kdo by se spíš ztratil v lese? Jsem rád, že uvažujeme stejně. Aspoň někdy. No, jako protože, sorry. Byli jsme jenom na houbách. Moc dobře to nevypadalo. Jako,
Hodněkrát jsme se ztratili, no. Kdo by spíš zabil toho druhého? Jako proč ty mě? Kurky něčím sereš. Jako sorry, na tebe nemám. Tak ano. Já to věděl, vidíte to. Kdo by spíš utratil víc za rok? Ty furt utracíš. Za tebe. No, takže utracíš. No, vidíte to. Kdo by spíš opustil toho druhého za peníze? To je jasný. Tak ano. Cože? Jsem neříkal, že mi to potvrdíš. Kdo by si spíš usral před davem lidí? No, jako nemám víc rukou, nebo počkat, možná bych to takhle mohl udělat, protože posledních pár měsíců se mezi námi, jak to říct, otevřely zábrany. Takže jo, je to trošku tej zasmrádlý, měl bych možná za chvilku otevřít okno. Vůně domů. Ale jako jo, no. Se v tom strašně vyžívá, no. Ale ty mi to taky pak řekneš, že to byli ticháčci. Kdo by spíš umřel na deprese? Jako z čeho? Z tebe. Z minulosti takhle. Já právě nemůžu jako říct zatím tohoto, takže jako já nevím. Ti poradím. Ty mi poradíš, jo? Ti pomůžu. Jsi hnusná. Kdo by spíš podvedl toho druhého? Cože? Cože? To on dá tebe? Já bych tam nedal ani jednoho. Okay. Tak takže jsi přiznala? Cože? Cože? Tak kdyby byla nouze. Jaká nouze? Apokalypsa, ty bys už nežil. No tak to možná jo, teprve. To potom jo. Ale jinak ne. Dobře. Kdo by spíš vyjedl celou ledničku? A proč já? Ty furt máš hlad. Ty furt taky něco jíš. Ne. Ale jojo. Já uzobám. Ale ty máš větší hlad. To známe, uzobávám pak není nic. Kdo by spíš začal hádku? Na 100%. To je úplně jasný. To je úplně jasný prostě. Je to vidět, že jsi prostě... Ale byla by to no. Tvoje chyba, ale já bych to začala. Jak jako moje chyba? No prostě by to byla tvoje chyba, ale já bych se začala hádat. A proč by to byla moje chyba? Já nejsem ten, co to většinou... Vážně? Ne, nejsem. Opravdu si opravdu jsem si tím jistý na 100%. Kdo by spíš udělal na toho druhého prank? Já bych chtěl říct zrovna, že Maki, a já myslím, že oba dva bychom to asi jako... Já myslím, že oba dva, hele. Protože jako Maki mě furt leká, ta furt mi jde i vyskakuje, když vlezu do pokoje, tak vždycky úplně na mě vyskočí, říkám, že co děláš zase. A vždycky se leknu, ale já bych na ní určitě taky něco potom zkusil. Takže možná bychom někdy moci, někdy bychom mohli něco udělat. Ne. Jo, někdy jo. Kdo by se spíš slékl před kamarády? Ty jsi říkala, že by se radši slékla, no. I když tady jako nedokážu si to představit. No mě by to nevadilo, jsou to kamarádi. Takže jako fakt do naha? Před holkama, před klukama jenom do spodního prádla. Ale kdyby to jenom vyhecovali, že jo? Jo. To jsem rád. Kdo by se spíš ztratil ve svém domě? Na 100%. To je úplně jasný prostě. Nicméně, lidi, my jsme teďko prošli fakt úplně hodně otázek. Je tam toho fakt hodně, ale... Jak si už jsme prošli všechno, takže tohle to bude asi tím pádem všechno z tohoto videíka, doufám, že se videíko líbilo, pokud jo, dej like, pokud chcete něco podobného, napište do komentářů i co bychom měli natočit a to bude asi všechno. My se uvidíme někdy příště. Tak jo. Ahoj. Akorát. Už můžem. Dobře. Čusej, já jsem Tomáš Vrejka a dneska tady se mnou Maki. Ahoj všichni.